Zdar, ne? Tak já vás vítám u dalšího videa, tady to video je ze hry Fight of Gods a bude to nejspíš hra, na kterou bude jenom jedno video, protože je jenom taková blbost, vyšlo to asi před týdnem na Steam, to i Early Accessu, je to, myslím, že v nějaký slevě, teď asi 30%, tak jsem to koupil, říkám, ok, za těch pár euro to sranda za to bude stát, protože jsem se rozklikl ty screenshoty a to je prostě boží. Jdeme na to, koukal jsem se na to, jak se to ovládá a máme tady teda jakoby super spoustu možností. Jedině teda, jako kdyby vás to fakt nějak jako bavilo, chtěli jste vidět víc těch bohů, tak můžu zahrát jakoby nějaký další video na to, ale pochybuju, že prostě budete chtít vidět víc, protože to, co vidíte, to je prostě ten raketa. Ovládání je absolutně autistický, protože třeba jakoby se potvrzuje G-čkem z nějakého důvodu. Zkoušel jsem různý ty difficulty a aby to bylo tak nějak vyrovnaný, tak jako ten normal, myslím, že sedí úplně jako nejlíp. Tohle bez šance a very easy, asi se nestane, takže občas i ten normal je moc OP, takže zkusíme. Asi takhle. A tady máte bohy. Asi dám random, mi to celkem jedno. Co jsem si zkoušel, jsem zkoušel Ježíše, kde jsem se našel jako jednu OP taktiku, to vám můžu ukázat, to je fakt super. A Anubise a Budhu. A jakože Budha docela OK, Anubis úplně špatný a Ježíš má jeden OP bug takový. Takže jdeme na to. A máme Ježíše, tak vám rovnou ukážu tyho mačkám ti boha taktiku, jo. Zdobáš se to tyho, že mi to půjde zase. A jsme proti Mojžíšovi, tak to je velký terno. To bude jako hodně napínavý. Tak se ukáž prostě. Jo, ty highlight intra na začátku, to je fakt super. To je prostě gold. Tak přijdete, chytnete Mojžíše. Shit, Mojžíš mě nechtí, tak jsem v hajzlu. Tak ne, tak Mojžíš se nedá mačka, tak ne, mačkám ti boha nebude, jo. WTF Mojžíš, uklidni se s tou knížkou kamenou. WTF, a to je normal, jo, tady to, jako, tak mimochodem, jako. Holy light. Takhle, a jo, mačkáte a zahazujete, jo, a to je prostě celá taktika, kterou se dá vyhrát tady ta hra, ale ne proti Mojžíšovi, který vás zrechí knížkou, no, jako co k tomu říct, jste, no. Mám tady různý ultiny, ale jakože prostě Mojžíš se rozhodl, že mi prostě zrechí. WTF. Pojď sem, ty hajzle. Hují, jasně. Vole, fakt je hrozně dobrý. Nechal jsem tam normálně, nedal jsem very hard, že ne? Jak vůbec nejak se tady dodžuje, jo? Jen tak mimochodem snažil jsem se to vždycky nějak dodžovat. A fakt jako nevím. Hudba hodně epická, jako, to se mi povedlo. A je to udělaný v Unity, jo, takže čekejte spoustu jako bugů a blbostí. A je to furt jako early access, takže jsem zvědavý, co tam jako přidají časem. A už to mačkáme, jako. Co se dostalo? WTF, on tady rozrazil moře, tyhle přede mnou. A už to jede prostě. A to je prostě kopneš a čapneš. Yes! KO, pod sem kam jdeš, Moses. Jsem zpátky, to je vlastně komentátor CSK Moses, takže porechtím ho prostě. Zdar. Mačkám ti boha prostě. Jinak mi to sam vůbec nefungovalo, byl jako teď on Mojžíš teda, to první kolo. A taky jako by fakt shit to bylo proti Zeusovi, protože on furt loaduje nějaký zbraně a hází blesky a prostě to bullshit, no. A ještě nějaká ženská z mobily mě fakt štovala, to nějaká syn nebo něco takovýho. Mi naběhne do tý náruče, to je prostě top. To je nejlepší hra prostě, doporučuju. Jsi 479 eura. Super, nech to bude asi 8. A něco tam ještě přidali, doufám, že tam přijde nějaký fakt dope příběh, to s tom udělám klidně další video, jo. A proti komu jdem? Odin, Jo, Athena mě rozsekala, ještě nějaká ženská s Obilim byla problém, ale... Athena byla OP. Ale Odin by mohl jít, ten by mohl jít pomačkat, co? A první kolo jako nějak, co mu nechce. Namákaný Ježíš, prostě tady rechí. Vždycky stane a jde do mý náruče, to je prostě... Vždycky třeba, když hrajete Street Fighter nebo Tekena,
tak potom vždycky je tam nějaký move u někoho, takovýho Jedi třeba, je to ve starém Tekkenovi, že se tam dokáže nějak roztáčet a prostě můžete to furt abusovat dokola prostě. Prostě blbě se to kantruje. Proč nevyslal psa, to je vůbec. Sorry, to nebo. Zdár, ne? Tak ty ulti vypadají docela dobře, ale ono tady musíte mít dole naloadovaný ty báry a to já většinou nemám. Protože jak mačkáte, jak vám to za stolik nedává ty energy, takže... Nic moc. A všechny je takový epický spely, já mám prostě kusy kříže v rukách a objímám lidi, prostě to ničím. Ve strop. What the fuck? Ok, to bylo trochu moc drsný, kámo. Ale třeba ten jako Mojžíš mi nadával mnohem víc, jako začátku mě rechtil s tím shooterem strašně. Ok, ou, nazdar. Kdo dál se dostal od Ježíše? Doufám, že oceňujete kvalitu Full HD 60 FPS, protože to musí vypadat nádherně. Amaterasu, ok. To vůbec není, co je třeba za bohyni. Jestli někdo ví, tak už siplíte to do komentářů. I'm back. Tak Míša vyšelnosti, jsem zpět. No tak jsem tady zás, prostě. Ok, nějaká japonská asi, nebo něco. Zdar, ne? Já to potom zkusím jen tak ze strany, já to nejtěžší obtížně dělat tohle, jako. To by bylo jako, to by bylo O, hele, uskočila. Ale stejně se nechala obejmout, je to pojedno. What the f... A, je to tady, tyjo. Ja. Ok, counter attack. To je fakt shit, ale ona jako může střílet, víš co, to není úplně jako... To není jako fair. A ty se střílí úplně dopryč, tak je to jedno. Třeba uklidní se zase trošku, jo. Amaterasu. Děkuji. To je prostě, já to vyhraju teďko. To cítím, prostě, to je jako celou tu hru. Shit. OK. Oh, what the fuck, OK. A je mi jeden naší taktiku prostě. Co se jako o tom říš, jako... Až tak je to generálně udělali, že mi to prostě do té náruče naběhne úplně, prostě naskočí. Strop. Holy light. To mě nechtěl, ale jako holy light dobrý. Ty Hanzo prostě proti nám z Overwatche. Nazar. Amen. Tak jo, co dál prostě? Kdo dál prostě? Buddha? To bude tough, on bojuje jenom jednou rukou, to je fakt geniální prostě. On tam jenom také máchá to jednou rukou a dává si to prostě, proč ne? Sorry, to znamená, že na mezerníku je pauza, to je takový klasický move. Ne, tak občas kouzlí i obouma, ale mlátí jenom jednou, myslím. Jak se mě na mě podívá, když ho zmáčku, myslím, co děláš, kámo? Nazdá, prostě. Mačkám ti budhu, prostě, no. A je to trochu, bych řekl, nefér, tady ta mapa, když jako tam vzadu je takový obrovský budha. Nevím, no. Nevím, si to úplně fér, prostě. Doufám, že ten velký mi potom nedá facku, nebo něco takový, a to bude úplně příjemný. What the fuck, ok, budu ho uklidnit to zase trochu. Tak to uklidníme zase, budu ho. Holy light na tebe. Hele, klid, on mi nové dožnu to, objímání.
zapnu nějakou super power. Tady by se měl... Aha, já jsem se healnul, co? A měl jsem nějak hrozně tisnul, to je to jedno asi, ale... Nazdar. Huh, náročný. Ale každopádně Buddha padl. Tak potěžíši. Anubis, tam by měl být easy, teda aspoň mě to za něj nešlo. Občas jsem vyhodil nějakou hrobku ze země, trefil jsem tím někoho a pak jak domů zval, jako, to je tak všecko. I'm back. Animace na pána. Jo, to je přesně, tak zařívat, to je všecko. Zapotřebuji se podívat na ty movely, no, tak. Já potřebuji. Super move je dolů, doprava a něco prostě, jo. Okay, dolů, doprava, to bych mohl zvládnout. H, mimochodem nefunguje na to, aby se dostali zpět, jo. Takže jsem zmačknul X a to už je lepší. Takže jako nevěřte ani tomu, co vám ta hra píše, jo. Okay, jestli. A ne, prostě neschopný, jo, tady ten týpek. Se nechá umačkat prostě, jak had prostě. Jo, to je přesně ta hrobka, vidíš se tu hrobku. Aha, okej, okay, on taky abuzuje trošku. Není nadšenej prostě, já to chápu jako. To je se mu někdo házet jako Anubis, prostě. Není to nejlepší. Okej, okay, oh, víš co. Nezastavitelný Ježíš prostě. Ja. To chytá nějaký nervy, ne? Jsi nějaký nervózní, buď dobrý. Jsem nějaký prozření, nebo co to bylo tady toto? Okej. Okay. Začínám být docela jako najetej. Jsem začal zkoušet dělat ty kombo, to kombo, co jsem tam čet. A uvidíme, no. Tohle tím jsem docela porechtil. To byl fakt špatný, jako a... Takej... Tady ta je fakt dobrá, a ještě jako ten nějaký Chang Chong, nebo jak se jmenuje, ten zabiják jako. Taký no. Juan prostě. I'm ready too. To je začátek fightu prostě. Jak od Conora prostě. A ona je hrozně rychlá, to je prostě hrozný pruser tady to. A dá se umačkat jako hád, takže to fora. No, to je prostě to nezlo. Něco jsem udělal? Oh shit. OK. Tak nazdar, no. Asi jako by normálně na mě moc jako easy, no, co se dá dělat prostě. Jako už jsem nachytal nějaký ten skill v té hře prostě. A ona taky ví, ale holka trošku jak na to, no. Ne. Ne. Tyjo, tvá prostě se nedá umačkat, nechně bejt. Teď se snažím fakt mačkat, ale fakt to nejde. Nazdár. Kopnu jí do štítu, jí to máme životy prostě. Jako jinačí low kick od Ježíše prostě, to nechceš dostat. Ne, nedělej to. Ne. OK, tady to se brání, jako to se nenechá jen tak umačkat. Tak pojď holka, tyjo. Dáme rozhodující. Fight.
se furt snažím mačkat. Je top. Pozor. A jako, teď jako taktika docela jde. Ale má se nějaký hovno na mě, co? Ne! Jak se mi povedlo udělat tamto, já to zkouším dělat znovu a furt nevěc tam jde. What? Přestaň! Se zmlátím tady nezdar. Fuj! OK, tohle bylo trochu bytečně oslepý, nebý. Nazdár, easy. Jakby to je Chong Chong, to je zlej, jako. A nebo ta ženská s obilem, jako. Nevím, kde to je další. Jo, to je on, to je ten Chong Chong. Hua Guan Gong. Není problém, jako. A to je nějaký dobrý docela, no. A já jsem přeskočil intro, sorry. On sám jenom nalej na sebe vodu nějakou, nebo co. Sorry, jsem to jako neposkytl. Fakt to byl nějaký turné na SL prostě, to bylo úplně super tady ta hra jako. Tam holy light sledu, hele. Oh shit. To takový ten special útok a já hrozně umřu, jo. To zkusím sundat do té doby. Yes. Round 2. To je prostě jednoduchý, dej to prostě. Čiže ženská sobě mě trochu znervozňuje, protože ta tam pod vás vidí takový pole a ono se pole spálí a to prostě není dobrý. Amen. Tak pojď. To bude ta ženská s obilem, nebo tam ještě, to už nikdo není, ne? Jo, ta ženská s obilem, safe. To je problematická prostě. Zasekl se to. Dobrý. Takže Zeus nám chybí vlastně. Tak tohle až... Si teda zabiju paní Sobilin, tak ještě budu moct mít jakoby s tím Zeusem fajty. Já budu muset. A to už asi všechno, nikdo další mi už nenapadá, kdo by tam byl. Dobrý, tak obilý rekt jako. Rekt, udělala vůbec nic holka, ale vůbec nic. Tak pojď ještě jedno kolo. To bylo snad nejrychlejší kolo vůbec, to jsme měli zatím. A už tam se něco čaruje, nějaký pole prostě. Oh shit. Takže bylo, já jsem hrál za Budhu proti ní, ale tak skáká na toho Budhu, do toho vozíku prostě, jeho, nebo co to má. To bylo úplně geniální. Nazdár. Amen. Jo, Zeus, no, a teď nikdo další by tam být fakt neměl. Bůh bohu, Zeus prostě. Nařvaný jak pán. Má trochu větší svaly než mě. A zase podám ho s máškem prostě. On furt bude chargeovat ty rukavice, to je úplně...
Nějaký Green Lantern, nebo nevím, to. Dostává, no, jako. Máme moc silnou taktiku, prostě. Jsem znamená už jedno kombo, prostě. OP. Nazdar, Zeusy. What the fuck? Uklidni se. Jestli já to mám rukavice. Já zrovna obejmul a hlavně to direktí je za to takhle. Načaržoval chlapec, no co k tomu říct prostě. Zase? Kámo, uklidni se, Thunderbolt. Ne! Ne! On mě porektil, prosím. Co mi nelíbí. Tak pojď chlapče, pojď si pro ní, co? Pojď se pro oběti spíš než pro ní. To je prostě opí, dej to. Amen, perfekt, poslední kolo, poslední zápasu, možná. Fakt nejde, by tam byl další. Joha, sám proti sobě, jo, okej. Okay. Vždy s jiným skidem, dobře. Což mě bude jaký mačkat prostě, to nebude dobrý. Oba dva jste back for the people, ten had tam vzadu? Shit. On si za chvíli nezačnu plést, jak by tady jsem já, ale chápu, že ten tady mačká prostě. WTF, uklidně se, kámo. To je Adam dámhle, nazdar Adame. Dostal strašně chudák. Máš špatný skin Ježíš a nemačkáš lidi, to je prostě špatný, to je prostě špatný. To je jabko prostě, je to jabko asi, ne? Aha, špatná strana, brácho. Punishment fist? OK. Evo, nazdar Evo s hadem. Ty si bacha to hada, Evo, ty. Vadím ti dobře prostě. Nazdar. Amen. O, Eva vzadu, ty jo, pozor. Faninka Eva. What? OK, boss. OK, jsem připravený. What the fuck? Já jsem mačkát. To stačí, jakože k výhře, ne? To je prostě super. Ale je rychlejší o něco, no? A trochu najetější, ale tak se to jako nám nevadí. Tohle napínavý sakra.
Křup, křup. Myslím, že ten týpek asi nemá kosti, ale prokřupeš to prostě. A líbí se mi, že vůbec nevymýšlej jméno tomu, tady tomu šéfovi, prostě nějaký Rainbow Man nebo něco takovýho, ale prostě boss. Prostě boss. Ne? OK. Taky přemotivovaný, ne? Jsi trochu přemotivovaný. Hej, klid. Umři. Ne. Yes. Oh, fucking milimetr. Tak pojď, final round. No nedělej takovýhle věci, kámo. Yes. On to kantruje. Můj super útok, on ho vykantroval. Ale moje mačka ani nikdy nevykantruje, brácho. What the fuck? Hodně epický jako. Musíš dlouho přemýšlet, že mysleli prostě, že final boss, final bůh bude prostě nějaký takový duhovej. Ha enigma nebo co to je prostě. Stejně ho mačkám. Ne! Ne! What the fuck, to snad ne, ne! Takový kousek. To je riglý, to je rigged. To je jasný. Haha. Holy light. To mi řekněte, že já prohraju ten poslední fight prostě. Už ani nemluvím, jak se soustředím, tyjo. Tohle nechci, tyjo, retryovat. What the fuck? Přestaň. Blbečku, blbečku! Já jsem prohrál. OK, retry. Nevolí duchu, to nevyhraju prostě. Tak pojď, chlapče. What the fuck? What the fuck? Co chtěl dělat? Klidně svoji duhu, šašku. To si já až srandu, ne? Ah.
Moje nervy, moje nervy. Chcę zmaczknąć! Demente, demente! Na. Halo? Co to bylo? OK, kámo, jako vás ty naprogramovali jste to, vy jste mě jako vždycky, what the fuck, OK, tak pojď kámo, tě umačkám strašně, a pojedu fakt jako úplně jenom tu zmrzkou taktiku, jsem zkoušel ještě nějaký komba, ale až na tebe si nic nezasloužíš prostě. To jsem chtěl tady toho zařídit na tu nejtěžší obtížnost, no, to musí jít, jo, velká paráda. Prostě tady, to mě říkej, tady to nevyjde. Ne, už to nevychází. Umírám. To je v ripu. To je v ripu. Můj život. Můj život je v troskách. Pojď. Myslím, že ten jeho super útok, který mi minule zabil jako skoro celý život je mezi tím vzal, jo, takže to bych jako nerad. To je špatný tohle, to je prostě. Holy light. The fuck? Co to je? Já vůbec nemůžu se hýbat, jako nemůžu vůbec nic. Já jako nevím prostě. Já prostě nevím tohle. To prostě nelze. OK, jdem ještě jednou. I'm back, tyjo, a jdem na to. Co prostě jde. Ne. Pojď. To bylo hodně mačkání tady to. Co se dostal do toho, že mi to budu trefovat. Mně přijde, že prostě on potom jakoby to jedno kolo je prostě úplně hrozně jako netrefitelné ničím.
se dělá takovýhle věci, jako hrozný. Takovýhle hrozný věci dělá. OK, ještě jeden pokus. Já jsem toho skočil, tyjo. Uklidni se, zmrde. Co to je prostě? Teď je to unfair, hrozně unfair! Hej, what the fuck? Zase nemám životy žádný, jo, okej. Okej, no, tak ještě jednou prostě. To prostě moje kompetitivnost, prostě, sorry, ale to tady jako neskoušíme takhle, ne, přece. No a koleno, to je hajzl takový. Vůbec nic neskoušej. Ne, to nedělej, daj to. What? Dobře já. Nevím, jak jsem to udělal, nějak jsem to knál trnul, se něco pomačka rychle. Oh. Pak pojď. A ještě jednou. Nechce být v koutě, nechce být v koutě! Takový hajzl! Barevný hajzl! Yes! Oh, tak tohle to je, tyjo, úplně. Nebo je boss 2, že ne? Uach, tyjo, dobrý storytelling, jo. OK, dohráli jsme. Takže celou hru, i s tím, že jsem retard, tak jsem to hrál 40 minut. Já jsem to hrál za půl hodiny, takže... Skvěle investovaný peníz. Můžete klidně potom hodit asi refund, ale to dělat samozřejmě nebudu, hodně tomu kladný review, ale za toho posledního bossa bych je, tyjo. OK. Music Maker, takže aspoň to nebude copyright, super, co se mi líbí. Ale jako, z toho posledního bossa jsem úplně vyčerpaný, to bylo neuvěřitelný. OK, já doufám, že se vám video líbilo, já jdu teď někam lehnout. Mějte se a
Zdar, ne? Na chvíli nechám dojezt auto, protože prostě... No neřekej, tolik lidí dělalo tady tý hře, tyjo. Digital Crafter Game, ok. Třeba mi to ještě něco odemkne. Oh, GC Skin 3. Confirm. Tak to se na ně ještě podívám. Nechci, já už nechci hrát, já jsem si vydělal na skin. Ukaž skin 3, kámo. Řekni ti to po dobrom. Oh, tak to je jináčí skin jako tohle. To je jako dobrý, tak dobrý, hra rychle pryč, tě, než se to zapne. Když jste chtěli ještě jedno video, tak můžu zkusit nějakou jinou obtížnost nebo zahrát za někoho jiného, ale pochybuji, že by to ještě jako zajímalo, takže... Já se jdu fakt nějaká odpočinout. Takže se mějte a zdar, ne?